klub. Dráha 2 Tereza Vítková, Smolku Polenský Hrála Kubice. Dráha 3 Linda Burešová, Polenský klub Zlín. Dráha 4 Kristýna Urbanová, Polenský klub Zlín. Dráha 5 Vláda Svobodová, Bohemia. Dráha 6 Amália Anna Holešovská, Krokodil Brno. Dráha 7 Veronika Červená, ASC. A dráha 8 Barbora Tatová, z klubu ASC. Do finále je Stězna, je to první Jančejka, do Verko, do Verkence, vykonává se vlastně finále na Národu. Dále do finále postupuje Tomáš Ludvík, Tomáš Franta, Jan Sazovský, Ludvík Matula, tady Ludvík, Jakub Lahoda a tady Koutný Matovský. Do finále je Karel Háma, Samuel Čímula, Jakub Vesa, Matěj Kesel, Michal Šupa, Ondřej Kodrecký, Jan Hlaváč a Matěj Máša Náhradní, Marek Kavedra a Jan Valenta. Čas oznámení 14.03, konec hlášek 14.33. Thank you.
dokázali v rámci možností respektovat hygienická opatření. No a odpoledne je 3 hodiny rozplávání, 15.30 pro trenéry, zkuska s trenérou svazu, pane magistrem Petrem Vyškou na 25-metrovém bazénu. No a slavnostní zahájení 15.50, jak jsem říkal, rozhodčí se 15.40 tady nahoře. Přeji vám krátkou, ale